Vážení diváci, přinášíme vám 15. Express tohoto roku. A ačkoliv to tak nevypadá, natáčíme v srpnu. Vítejte u jeho sledování. Od 1. září dochází k velkým změnám na Kladně. Místní městská doprava totiž po 6 letech bude vyjmuta ze systému PIT, což je důsledek dlouhodobého boje města proti zapojení do systému jednotné dopravní obslužnosti, který má za účel rovnoměrné platby pro veškerá města ve Středočeském kraji. Pokud tedy do Kladna pojedete pouze s jízdným PIT, musíte dát pozor, abyste nejeli MHD. Taktéž dojde k úpravě a oslabení několika linek, zejména v okolí Kladna. Podobný svízel v současné době řeší i Mladá Boleslav, která stejně jako Kladno odmítá platit svou veřejnou dopravu. Vtipné ale je, že před integrací byla tato města s Prahou spojena i komerčními linkami. Ty ale po integraci úplně vymizely a byly nahrazeny linkami dotovanými. Projekt Rozvadovské radiály, spojící Barandovský most se Zličinem a dálnicemi D0 a D5, fungující dnes částečně jako rozvadovská spojka, po několika letech opět ožil. Asi 5,5 kilometru dlouhá radiála má propojit vnější a vnitřní okruh na jihozápadě metropole a svést dopravu ze stávajících přetížených silnic. Podle nové studie má být ve většině trasy zahloubena, aby nedocházelo k hluku vzhledem k umístění mezi sídlišti. Má obsahovat dvojici tunelů a sjet z ní bude možné za pomoci mimoúrovňových křižovatek poblíž stanice metra Jinonice a Nové Budovice. Po mnoha letech se tak Praha zřejmě dočká další kapacitní silnice. Od 1. září se na jižním okraji Prahy změní linkové vedení některých autobusů. To nejen přinese posílení spojů a úpravu tras, ale i obnovu obsluhy obce Řepčice či zřízení nových zastávek ve Zlatníkách, Hodkovicích. Změna byla rozdělena na tři oblasti – Říčansko, Velkopopovicko a Dolnobřečansko. Největšími změnami je rozvázání svazku linek 331 a 333 vzhledem k přetrasování jedné z linek přes Vestec na Opatov. Prodloužení linky 445 z Vraného nad Vltavou přes Okrouhlo a Záhořany do Jílového u Prahy, či zavedení mnoha nových linek například mezi Říčany a Úvaly. V sobotu 13. srpna se po 5měsíční výluce otevřel cestujícím zrekonstruovaný terminál depo Hostivař. Největší novinkou je samozřejmě vznik nového tramvajového obratiště, kam začala zajíždět linka 16 a též byla prodloužena linka 7 z Nových Strašnic. Cestující tak nově nebudou muset vykonávat dlouhý pěší přesun od zastávek tramvaje k zastávkám autobusu a zkrátí si cestu ke vstupu do metra. S koncem výluky se zkracují linky 163 a 208 o úsek Nové Strašnice depo Hostivař a linka 173 nejede až na Skalku. V současné době se pomalu, ale jistě blíží otevření nové železniční zastávky Praha, Rajská zahrada. Poblíž stejnojmenné stanice metra, jejíž součástí má být i lávka, která navíc zajistí alternativní cestu do městské části Hutě. Praha se ale rozhodla, že její barvu nechá na obyvatelích a spustila v portálu Pražena anketu o její barevné podobě. Jakou barvu si ale vyberete, to je jen na vás. V létě se nám doslova roztrhl pytel se soutěžemi na vítězné podoby kdejakých věcí. Tak za prvé, podoba lanovky do Bohnic je již známá, zhotoví ji firma William Matthew Associates. Ta má na starosti mimo jiné i nové sídlo správy železnic na pražském Smíchově. Za druhé, terminál Dlouhá míle, tedy terminál na trati vedoucí na letiště, zhotoví tým složený z Afri.cz a Pavlíček Hulín architekti. Jeho součástí bude parkoviště Park and Ride a také spousta zeleně. A za třetí je známá také podoba 62. stanice pražského metra depo Zličín. Stanici navrhne ateliér Petr Stolín architekt. Jedná se o první stanici v Praze vůbec, na kterou byla vypsaná veřejná soutěž. Zahájení výstavby je plánováno na rok 2026. Na českých kolejích se možná objeví liška nebo vlk. České dráhy totiž chystají nákup nových modrových jednotek od polského výrobce PESA. Ale vzhledem k jinému vzhledu bylo spuštěno hlasování, jak by se měly nové jednotky jmenovat. Vybrat si tak můžete mezi žralokem 2, vlkem nebo liškou.
po myši, pavoukovi, žralkovi či slonovi, tak přibude další zvíře na kolejích. V sobotu 3. září se po roce bude opět konat sraz autobusů Karosa v prostoru bývalého letiště Hradčany Uralska. A stejně jako minule tam vyrazí i ostravská Karosa B952E. Odjezd proběhne z Vypichu v 6 hodin ráno a postupně obsloužíme Anděl, IP Pavlovu, Želivského a Černý most, odkud budeme po dálnici s menší zastávkou u letadla v Bakově nad Jizerou až do Ralska pokračovat. Zpět se pak vydáme přes Mělník a Starou Boleslav do Prahy, kde obsloužíme stejné zastávky. Cena jízdenky bude do nebo z Ralska 200 korun a zpáteční pak 350 korun. To jsou ceny a bližší informace naleznete v popisku videa. S koncem prázdnin končí i většina výluk. Vlakem se tak opět svezete do Neratovic a z Poříčan do Nymburka. Autobusy se vrátí do Senehorab či Hrnčí a současně dojde k obnově linky 357 do Průhonic. Větší výluky zejména na Barandovském mostě či Krycárku ještě nějakou dobu ovšem probíhat budou. A pak je tu také nová výluka mezi Starým Hloubětinem a Vozovnou Hloubětin, která bude probíhat až do 22. září. S koncem prázdnin ale končí i výluka na modřanské rychlodráze. Ta byla ale tak zajímavá, že jsme si ji nechali na samostatné video. A tím také končí náš Metrobus Express. Sledujte i naše další sociální sítě a uvidíme se zase někdy příště. Ahoj!